Čau lidi, moje jméno je Morgan a já vás vítám u nové série, no možná to bude nová série, možná taky ne, ale jedná se o server Feed the Beast, kde hrajeme balíček Direwolf 20 a chtěl jsem vám ukázat vlastně, co všechno na serveru tady máme a co dneska tady budeme vůbec dělat. Chtěl jsem to už dávno natočit, ale jaksi jsem si nenašel čas, protože prostě škola a všechno, už mě to všechno štve tohleto. A když jsem se rozhodl jít natáčet, což bylo někde ve čtvrtek jsem chtěl jít, tak Aerolex začal něco dělat a pořád schazoval server, takže jak asi jsem mohl jít natáčet, že jo, když bylo už, já nevím, možná kolik mohlo být, 10:30 večer, jsem říkal kašlu na to, prostě to nechám být na někdy jindy. Tak teďka jsem si našel konečně čas, a takže se konečně do toho pustíme, takže jak vidíte, tak tady to je můj baráček, který zatím není dodělaný, ještě musím tady vyměnit tuhlectu blbost z těch mikrobloků, jinak to vypadá celkem dobře z toho dřevěného. Když tak mi napište, jestli to vypadá takhle dobře, já bych řekl, že celkem jo, protože to černý se mi tam moc nelíbilo, tak jsem tam hodil radši to dřevo. A pojďme se tady trochu porozlídnout, jak vidíte mám hanglider, takže takhle plachtím. Uii. A tady to je můj stan, kde budou stroje, nebo prostě alespoň energie nějaká, tam se dneska budeme hodně asi zabývat tím. A doletíme dolů, teďka mám trochu lagy, protože se nečítají servery, nebo server prostě, ten svět. A tady naproti mě, hnedka, tady z té skály, bydlí Aerolike, který má, už tady nemá dokonce tu značku, že nás zabije, pokud sem půjdeme. Což je, on to má udělaný asi zřejmě na hráček, tak koukám. Tam radši lozit nebudeme, ale tam bydlí Aerolike, takže možná i bude z toho točit, kdo ví. Glowstone, to svítí jako, asi jo. Vypadá to celkem dobře u něj teďka. A zatím to pořád dává dokupy. Tady v tomhle stromě, pokud si dobře vzpomínám, tak tam bydlí zombie, který tady moc nehrál, ale i když včera celkem jo, včera bylo tady asi 5 lidí na serveru online. Najednou, což byl nový rekord snad. A tamhle v tom stromě bydlí Fisti, který začal hrát teprve teďka někdy. A v tamhle tom, tam se půjdeme taky podívat. Tam by měl bydlet, myslím, Johnny. Nevím, jestli se ten nepřestěhoval, protože to má tady takový chaotický, mi přijde dost. A tady má vesničany a tady má ten sound muffler, nebo co to je, aby se stlumily ty zvuky od těch vesničanů. Což je podle mě docela dobrá věc, že tady má i tanky, ty bych mu mohl ukrást, ale nebudu to dělat radši. Ještě by mě potom zabil, až by to zjistil. A tady měl očividně turtly a nevím, jestli tam plánuje něco dělat, ale spíš se teďka momentálně zabývá tou Town Hall, která je vlastně tamhle, jak jsem spadl, jak jsem ukazoval tamhle to. Tak tam se teďka hodně kolem toho zabývá, že chci udělat pro všechny, abychom měli energii, abychom si mohli tady třeba pulverizovat všechny věci a tak dále. A když se podíváme tady dolů, tak tady koukám, že má nějaký stromy, což ani nevím. A tady má prostě už zásoby. Wow, že to je všechno plný úplně. Takže energie bude určitě dost. A tady má udělané ty komputery, které zatím tady asi na tuhle stranu nefungují, ale na tuhle jo. Ne, to ještě není hotové, ještě se to bude muset všechno ponastavit. Takže asi tak no. Jinak jsem si udělal z Tinkers Constructu nějaký nástroje. Takový ty základní jako krumpáč, meč, kladivo, ještě si určitě udělám nějakou sekírku nebo něco. A už jsem si, že to tady otevřelo. Očividně ne. Tady je veřejná Tinkers Construct Pets, nebo co to je zač, vůbec nevím, co tady máme v tom zaborda. Koukám, že i manual ten tam zbyl. Jsem si, že už tam žádné nebyl, ne? Když jsem ho včera skoro všechno vyplýtval. Mám takový pocit. Nevím. No a prostě asi tak, takhle to zatím tady vypadá. Uvidíme, jak se to bude tady dál vyvíjet. Vím, že tady Johnny občas teďka streamuje. Nebo alespoň teda včera, nevím jak dneska. Ale dneska asi nebude. Ať si užije taky svýho času dost. A my už se teda na to půjdeme vrhnout, budeme dělat takový ty základní stroje, které jste viděli tady dole, jako byla ta redstone furnace a takhle, a budeme dělat zásobu energie pro začátek. Takže já doufám, že se vám to bude líbit. A tady je zase nějaká mrcha, kterou vůbec neznám. Nebo to slyším. Prostě tady jsou některé příšery, tady běhají nějaký pavouci, který vám dávají to. Jak se tomu nadává? Blind, takže jo, tamhle ten duch to byl, jasně. To ještě nemám ani v tom. Těch morfech. Jo, a jinak morfy tady nefungujou, jako třeba kdybyste měli, nebo fungujou, ale když máte netopíra, tak lítat nemůžete, což je docela na prd, ale tak k tomu nám bude sloužit potom jedna věc jménem jetpack, kterou si určitě taky někdy uděláme.
A já tady vyházím všechny ten bordel, tohle to si tady nechám. Jo, a mám tady dokonce ten sand a já vím proč, protože jsem chtěl ještě dodělat tady dole, což jsem nestihl už. Takže jsem byl před chvíli ještě pryč. A tady chci mít tu zásobu té energie, tady rovnou doděláme tu cestu. A vždycky, když jsem se rozhodl točit, tak prostě jsem měl lagy, asi 1000 ping. Prostě internet poslední dobou strašně trolí. A ještě jak jsem s bráchou, jakoby, nebo ještě s tátou a s bráchou napojený na jedny Wi-Fi nebo prostě routeru, tak je to obzvlášť těžký si najít takhle čas, aby nikde nebyl doma. Ale teďka se mi to povedlo, takže si vůbec nestěžuju. A tady jsou dneska věci, co budeme očividně potřebovat. Já teďka si vzpomínám, já jsem blbej, já jsem si měl sehnat ještě vlnu. Jako, ne, že by to byl problém, protože dole tam jsou ty, jo, ale my si můžeme udělat z těch stringů, co mi zbyly vlastně, no jo, už si vzpomínám. Tak, to se nám bude určitě taky tutově dneska hodit. Tak, a my nejdříve začneme Endertankem. Pokud si dobře vzpomínám, že se tak jmenuje Endertank. A budeme trochu krást lávu z nedru. A budeme potřebovat ještě Enderperlu. Tu tady nemám, ok. Já bych si měl dokonce přemístit, já se to přemístím. Jo, tyjo, tak tohle jsem... Tohle se mi fakt povedlo, to jsem přesně nechtěl. To jsem nečekal, že to udělá. Tafuk, jak se mi to povedlo tohleto. Funguje tady? Jo, funguje to. Dá se z toho udělat pet? Já na to drbu, já to prostě takhle vyházím. Všechno. A prostě až budu mít truhlu u sebe. To se asi jen tak nestane, když na to tak koukám. Oh shit. To jsem trochu nedomyslel, no to je jedno, já to dělám takhle. Potřebuju 4. Jo, ale nemám to kam hodit, takže takto. Teď když dáme Včko, Bčko, jo, Cčko. Ale, plno věcí tady je. Ne, já je nechci teďka. A chci toto. Takhle, to je nějaký ten kraftící, ta blbost, nevím, jak se tomu nadává. A když to zruším, tak mi z toho vypadne truhla, která... Prostě to budu dlouho vyhazovat. Počkej, ta truhla tam jako není, nebo co? Hele, tam jsou obě dvě. Dělej se, ber to. Tyč... What the fuck? To mezi tím seberu dalších biliardů věcí. Víte co? Já to dělám ještě jinak. Tak to... No, teďka bych potřeboval to dřevo, že jo, který nemám, samozřejmě. Hele, truhly, no nekecej. Ho! Takže tak. Jdeme to naházet všechny ten bordel zpátky. Pane bože, tohle se mi stalo poprvé v životě a už se mi to snad nestane ani. Jesus. To je tak, když máte prostě tady nepořádek a nemáte udělaný ještě žádný třídící systém nebo tak. Jaj. Jen doufám, že teďka nikde nepřišel. Ne, asi ne. Což je dobře. Jo, ale já jsem chtěl ty enderpearly ještě asi co. Enderpearly bych tady měl mít někde. Ty jsou v ty vrchní? Jo, 3 dokonce. Já bych mohl vlastně ještě potom vyčistit tamhle ty enderlilies, nebo co to je, ty rostlinky, ze kterých to všechno roste. Měl jsem si vzít ten... Jo, ten crafting jsem tam hodil taky někam, co? No jo, genius. Ten je tady naštěstí. Díky bohu. A tady to se nám možná taky bude hodit. Jsem to ale šikovnej člověk, strašně moc. Takový bordel si tady nedělám. Koukám, že Erol je online, Že sem asi přijde. Předpokládám celkem. Že ten tady tráví celkem dost času. Asi jeden z mála, který tady je od rána do večera, bych řekl. Ale i tak no, včera tady myslím dokonce ani nebyl, když je byl v divadle někde. Tak my si uděláme teda ty věci, neuděláme, protože zase nemám tu vlnu. Jesus, proč? Člověk si tak pěkně připraví a najednou se to celý úplně pokazí. Tady je vlna, nice. Jenom bude muset stačit momentálně. A je to fajn mít takovýhle server. Zahrát si s pár kamarádama pěkně, tak jak se dělá to Endertank, tak to mám 4 blaze rody, to je přesně jak
akorát, obsidiány tež. A já už vidím, co nemám. Ještě jsem si vzal ten iron. Potřebuji cauldron. Tak, znova. Znova. Takto. A wool. Cauldron, enderperla a teďka ty blaze rody. Nice. Ale budem potřebovat asi oranžový barvivo. Jak se dělá oranžový barvivo? Orange. Z červený a žlutý kytky. Aha. To bude možná trochu větší problém. S tím jsem tak trochu nepočítal. Ale teďka budeme chtít ty lead ory. Teda lead ory. Leadstone enriched sally. Ty se dělají teda takto, jo. Máme na to. Já bych si chtěl vyrobit totiž dvoje. No. Takže uděláme rovnou dvoje ty redstone bloky. A hodíme to sem. Mělo by to jít udělat z tohle clear glassu. Což doufám. Teďka nevím, co mělo být tady. Leadstone, že jo? Teda leadstone. To je zase úplně něco jiného. Pane bože. Já si to pletu. Jo. Máme to. Tak. Co budem potřebovat potom ještě? Magmatic něco. Jo, magmatic dynamo. To se dělá z invergeru. A silver ingotu. Máme silver ingoty. Takže to si uděláme toto. Test jeden. A teď invar, jo. To je takto. Ještě, že jsem si jich udělal víc teda. Abych pravdu řekl. Tak, máme dvě ty kolečka. A teďka nám stačí to jenom už vlastně poskládat. To není zase tak těžký na to na vyrobení. Čekal jsem, že to bude o dost horší teda. Takhle invar, je to tak? Bam! Máme to. Tak, a já teďka nevím, jak si dělají fluidakty. Já budu potřebovat fluidakty. Lead copper. Oho, to tady naštěstí máme, takže si jich uděláme pár. Že jsem si toho leadu udělal o dost víc. Což jsem ani v plánu vlastně neměl. Ale díky bohu za to. A teďka bychom... Bude nám to stačit? Já si myslím, že jo. Nastrkáme to někam sem, do kraje. Takže tady bude ta... Pane bože, tohle to bude na dlouho. Když si tady dáme stone... Ne, přesně sem ne. Sem a takhle. Tak se to nenapojí, protože budeme potřebovat crescent hammer, že jo. A ten se dělá jak? Crescent hammer. Iron a tin, no tyjo, tin asi nemáme. Tin. I don't think so. Tin. Uděláme to jednodušejc, takhle si to naklikáme. Tin. Máme aluminium orbris. Tohle to nechceme. Takže byle z toho. Aluminium, tady tin ore. A potřebujeme, no tak já si dám vypálit zatím nějakej. Tady to sebereme. Fistích se nám dostal zpátky. A to jsem před chvíli zdravil, takže tak. Jo, takže co teďka? Máme tin, co jsem z toho chtěl udělat. Fluďak ty máme. Ten crescent hammer, potřebujeme vlastně jenom ten jeden, a ten tin. Takže ten už by jsou dokonce dva hotový, což je dobře. Kdyby náhodou, nikdy nevíte. A teďka dotok. Dotok. Doufám, že to bude fungovat s tím. Šup, dolů. Jen pokud byste nevěděli, co to je, tak je to elevator z open blocks a dělá se to, že dokola dáte vlnu a doprostřed enderperlu. Takže to je... to jsem přesně nechtěl. No, ale to je jedno. Já si se nejdřív strčím ten ender tank, kde budem potřebovat barvu. Oranžovou, mám pocit. Nebo žlutá a oranžová. Já se budu muset jít potom podívat dolů, asi. Protože si fakt teďka momentálně nejsem jist. A podle mě ten fluidakt bude muset být napojený takto, takže...
To napojíme tak zatím. Právě něco někde vybouchlo. Ale nevím, co to bylo. What the heck? Prostě tady někde něco random bouchne, nechápu proč. A já nemůžu pokládat... Jo, to jsou teprve ty framey, aha! Oh. Já věděl, že tady je něco špatně. Moment. Lead něco. Lead. To ještě není vše, aha. Jo, na to jsem chtěl to elektrum. Oh, tak to ještě musím jít dodělat. Oho, jak se to dělalo? Tak to... Je to tak, že? Tak, teď když na to kliknu... Ukáže se nám to, snad jo, ty. A tam ještě rovnou hodin ty dva, tak... A teďka jsou teprve hotový, no. Já jsem si říkal, že by to bylo nějaké jednoduchý, až moc. Tak, a teďka to... Jo, přesně takhle jsem to chtěl. Přesně takhle jsem to chtěl. A takhle se to napojí. Teďka nevím, jestli bude potom potřeba páčka nebo ne. To zjistíme až za chvíli, až se vrátíme z barviv. A vlastně barviva by měly jít dělat ze stromu, který tam pěstuje Aerolek, mám pocit. A já jsem někam zahodil svoji plachtící věc. Kde pak je? Já chci svoji plachtící věc. Chci svůj hanglider. Tady je hanglider. Tak pojď ke mně. Teď to takhle seskočíme, uděláme menší pád, šup. A jo, tady jsem ani nakazal tu veřejnou enchantírnu a tady cestu do Nedru a do Twilight Forestu, tak je pěkně udělaný. Johnny tady odvádí dobrou práci. A já mám, nemám jídlo. Ha, goddammit. To bude docela zajímavé. Jo, a já jsem se chtěl rovnou podívat u té pece, jak to tam je udělaný. Protože bychom jinak nečerpali lávu, což by bylo špatný. Jak to tady je? Žlutá, žlutá, oranžová. OK. Jak se dělá yellow? To je normální... Jo. Já jsem kokos. To se dělá z normálních žlutých kytiček. Nebo z těch stromů, co tam alespoň teda máme, doufám. A bez toho jídla to teďka bude docela zajímavý. Já doufám, že jenom neumřeme. Tady jsou žlutý kytky, no, ale... To se mi nechce používat zrovna. Tady jsou slepičky, tamhle ta vlna, těch ovcí tam je dost. Tak, ale tady myslím, by měly být barviva. Pokud to teda relak někam neschoval. Orange, máme dokonce takhle. A dá se... Jak se z toho dá udělat barvivo? Já myslím, že se dá z toho dělat... Normální barva? Aura Dictionary. Hey, what the fuck? Já měl za to, že se z toho dá... Nebo se to použije jako barvivo? Je to možný? Ha. Teď jsem z toho trochu zmátořenej. Orange, orange, orange. Moment. Orange. Dá se to použít jako to? Jo, no jsou i z těchto stěky, tak ty to možná mám dokonce nějaký. Dá se udělat... Se žlutý a to. To asi jen tak neuděláme. Potřebujeme kytičky. Ale kytičky asi jen tak nenajdeme. To je hodně špatný toto. Hodně, ale opravdu hodně špatný. Já se pojedu podívat, k John... Ne, ne, já mu nechci brát věci, to je zase naprt takhle. A zase ty do lesíka někam. Já půjdu zkontrolovat svoje zásoby nahoře, jestli tam něco náhodou nemám. Ale než tam doběhneme, protože máme hladík, tak to bude na dlouho. Ty kokos. Já jsem tu barvu nevymyslel dřív. Jak to nám teďka uděláme? To je dobrá otázka. No jedině, že bychom měli oranžový ovce, což nemáme, máme jenom modrý kvůli lapizu. A jo, a tady je někde ten duch, tak rovnou zabijeme. Doseš! Doseš! Už nejseš. Ten meč je prostě úžasný. Že ty, mám na tom daný ještě ten... Jak se tomu nedává? Dělej, vymáčkni se. Ne, nespomenu si. Prostě je to v Nedru, ten kvarc, myslím, to je jenom něco takového. Než já se vymáčknu, to je doba. To fakt jako tady nemáme žádnou oranžovou tu. Tady je tohle, no, to jsem přesně chtěl. Ne, to by jsem nechtěl. No, máme oranžovou, potřebuji žlutý kytičky. Žlutou kytičku asi jen tak neuděláme, protože...
Jedině, moment, teď něco napadlo. Máme tady kosti. Kosti. Kde jsou ty kosti, když je zrovna potřebujete? Tady nejsou, ale tady byly. Jestli jsme kosti, uděláme si z toho bone meal. A když to tady budeme... Tak to za to... Oh, žlutá kytka, nekecej! Nice. To jsme přesně potřebovali a já potřebuji ještě to papu nějaký. Nějaký to papáníčko. Kde pak máme chlebík? Tady je chlebík. Tak. Ňam. To je prostě největší zásoba chleba tohleto. Nevím ani kde se to tam vzalo dole u ty tam hole. Možná jestli Erolek má někde farmu, já jsem to v něj neskoumal, někde v podzemí třeba. Kdo ví. U Erolka nikdy nikdo neví. Takže asi tak no. Žlutá, tohle jsem nechtěl. Ale oranžová, žlutá. Ola. Už se to tam nabíjí. Servo must be installed to control. A to se dělá jak? Na to potřebujete, myslím, páčku? Proč mě to neportlo? Jo, už mě to portlo. Potřebujeme na to páčku, mám takový pocit. To hnedka zjistíme, potřebujeme toto. Máme tady vůbec nějaký cobblestone, jak to kopu tím krumpáčem? Jo, máme tady. Fuh, jsem myslel, že ne. To by bylo hodně blbý. Hodně, ale opravdu hodně blbý. Šupit presto a uděláme si teda jednu páčku, možná jich budeme potřebovat více. Páčka. OK, tak takhle to prý nefunguje. Tak jedině, že by fakt fungoval jenom ten crescent hammer na to. Tak a tak. A teďka nevím. Hele, už nic nepíše, což je dobře. Ale... Oh. Teď nevím, jestli to má být takto, nebo takto. Když na to kliknu, tak to nic neudělá. No, hodíme ten kýbl, který nemám samozřejmě, protože jsem ho zase vyhodil někde nahoře, pane bože. Tady vyházím teďka tenhle ten bordel všechen, co jsem nazbíral cestou. Tak. No. Kde to je? Kde to všechno je, pane bože? Tady iron, kýbl. Trochu si z toho vezme tu lávu, protože ten motor se myslím musí nejdříve nastartovat tím. Tak. Teďka by to mělo brát tu lávu. Z tohoto, nebo taky ne. Proč ne, že? Když to hodím takto, co to dělá? Nic. Když to hodím takto, tak to taky nedělá nic. God damn it. Jak to funguje? Já myslím, že jsem na to už přišel. Prázdný. Jak to může být prázdný? To mi řekněte. Tak, teď když na to kliknu... To jsem nechtěl. To bylo těsný. Já chci prostě propustit tu lávu skrz. Hele, už to jede. Nice. Oho, nekonečno energie. Už se tady blíží. Nice. Pěkně to jede nahoru, 400 tisíc, asi potom udělám lepší ty energy celky. Ale takhle to zatím podle mě bude bohatě stačiti. A možná to půjde i napojit skrz nahoru těma. Já je nemám, no jo, já jsem kokos. Potřebujeme lead energy kontakty, nebo jak to je, teď nevím přesně, máme redstone. A přesně takto se to nedělá, hňupe. Děláš to takto? Nedělá. Jak se to dělalo? Lid, já už myslím, že jsme se tím prošli, ne? A teďka nám to začne pršet. Aha. OK. Takže, to je trochu netifail. Ale myslím si, že bychom neměli mít s tím problém. Že ano. Doufám, že tam jde clear. Jo. Už jsem se lekl. Tak. A když to napojíme... Tak by se to potom čistě teoreticky. Musí to být zase povolený nějako? Podle mě ne. Tak by to mělo být všechno v cajku. Takže až se nabije tahleta, tak by měla se začít nabíjet tahleta. Nebo alespoň teda v to doufám. To se uvidí, no, jak to dopadne. Ale po případě bych sem dal další to magmatic dynamo a strčil bych ho sem. A měl bychom tak plno energie.
Já se zkusím ještě nahoru vrátit. A chci si udělat ten pulverizer. Pulverizer. Ten se dělá takto. OK, nebudeme mít flint určitě, jak se tak znám. Budeme potřebovat dvakrát tohleto, takže rovnou uděláme toto. To jsem přesně nechcel, ale OK. Takto, takto a dvakrát glaserino. Nice. A teď. Flint. Teď seženeme. Proč to vyhazuješ? Vrát to zpátky. Budeme potřebovat flinťák. Flint. Dun. Tak jdeme zpátky. Jdeme si do pěkně vyrobiti. No tak. A piston. Budeme potřebovat dřevo. Který taky nemáme samozřejmě zase. To je připravitelnost tohleto. A tohle nám bude stačit. Jdeš ti sklapni. Strašně je to rozstěluje. Takže takto. Teď zase nemám cobblestone. Já se na to fakt vykašlu. To je právě nejhorší na těch modpecích, že musíte mít strašně mega moc věcí. Potom se v tom člověk ani nevyzná. Chce to tohle, tohle, tak. Teďka to chce co? Toto ne. A zase jsem zapomněl nějakou věc, což je super. Že to je jenom prosím tohle. Teď to uděláme taky dvakrát rovnou. Tak. Šup. Takže znova. Takto. Ne, já jsem chtěl jenom jeden, co? Tak. Protože tam, já si musím udělat potom tu Tinkers nějakou, nebo co to je. Takže tohle je fakt úplně mizerný. Tak, to bychom měli. Pulverizer. A ještě jsem chtěl furnace. Furnace. Redstone. A to potřebujeme bricky, ale nemám clay, no takže to si udělám někdy jindy. Ano už stejně, tohle to má pomalu půl hodiny, což je úplně neuvěřitelný. What the fuck? Wow. No a koukám, že tady to teda nefunguje, jak jsem si představoval. Což mě docela mrzí, ale... Půjde to, já to můžu vlastně tím Crescent Hammerem. Říkám, že můžu s tím Crescent Hammerem to takhle vyblokovat. Wow. To by musela být... Jasně, já vím, proč nejde. Já jsem to ale hňup. Ne, chci to otočit, tak to přesně. Ono by to mělo i totiž ještě teprve nastavit nějako. Když tady... A... Dá se to takhle povolit? Ne. Ne. What the heck? Jo, no tohle není napojený, what? Co se s tím stalo? Prostě to je tak blbě natočený, že to teďka nejde, nebo co? Jo, už. Ha. Tak tohle bylo nějaký hodně zajímavý. Jo, a já to musím mít na modrým teda, jo. A co já vím, co je to zadní jako modrý. No, teď je to napojený teda. Hele, ale tady už dokonce ta energie tekla. Nějako, nevím jak, ale... Teď ji to vzalo zpátky, očividně. Hele? Ne. To vypustilo jenom trochu. What the heck? Nope. Ne. Taky ne. Tak tady. Jo, prostě to je takhle udělaný. Prostě to dozadu nechce pustit, nechápu proč. Podle mě tohle stojí jako zadní strana. Teda by se měla potom... Jo, hele, už to jde! Co tady musí být? Oranžová, OK. Oh, konečně, takže nemusíme mít alespoň napojený takhle blbě ty. Ale bude to sát z energie z tohohle teda. Nice. Tak, ale to bychom měli. A teďka nahoru
se trochu budeme muset asi prokopat, protože teďka, když nad tím tak přemýšlím, tak to bude možná trochu problém. Šup, šup. A tamhle nahoře už to nějak vychytáme. Si zjistíme, kde to bylo. Podle mě to byl tady někde. Jo, přesně jsem se trefil. Takže tady bude takhle trubka. Až sem. Tady bude napojený pulverizér. A ještě budu muset dodělat ty. A jak se to zase dělalo? Ten glas a takhle, ne, myslím to bylo. Já se na to musím radši podívat, protože nikdy nevíte. Kdy co uděláte špatně. Lít. Tady. OK, takže si to dáme znova pěkně. A nemáme u sebe, teď jsem měl u sebe to sklo. God damn it. Takže takto, dvakrát něco, což nevím co je, podle mě ten lead. A rovnou uděláme z toho více kusů, že ještě budu potřebovat. Zatím necháme, teďka to budu muset takto napojit. Šup. Jo, a teďka tady ta strana není napojená, protože jo. Teďka nevím, jestli ta energie jede nahoru. Ale je tady oranžová, takže by čistě teoreticky... Jo, jede to. Tram, tadada. Máme první stroj, který se stíhá snad nabíjet. No, každopádně tohle ode mě bude dneska asi všechno. Pokud se vám určitě tohleto líbilo, zanechte like, popřípadě dejte odběr a napište do komentářů, pokud těchto dílů chcete více z tohoto serveru. Já budu jenom rád, pokud to napíšete. Takže jo, zatím se mějte a někdy příště. Čus!